Problémem nedostatku míst v mateřských školách se městská část samozřejmě zabývá a je celku jedno, jak tento problém vznikl. Je to na jedné straně samozřejmě demografickým vývojem v Líšni, na druhé straně i třeba předčasnými prodejemi budov školek v minulých obdobích. Ale to není podstatné. Důležité je, že teď máme nedostatek míst v mateřských školách a je nutné to řešit. Proto radnice a vedení přistoupilo k tomu, že vybudujeme nová místa v mateřských školách, a to při základních školách. Týká se to základní školy Holcova, kde vznikne 46 míst pro předškolní děti, a základní školy Horníkova, kde vznikne 96 míst. S tím, že tyto náklady dosáhnou částky 8 milionů a budou se dělit na půl s magistrátem. Tyto místa budou vytvořena o letních prázdninách, s tím, že bude vypsáno dodatkové nebo dodatečné výběrové přijímací řízení pro děti, a o tomto přijímacím řízení se dozvíte buď to na stránkách radnice, případně na stránkách portálu Líšni nebo na mém Facebooku. Samozřejmě tato informace bude zveřejněna i v líšenských novinách. S tím, že přijímací řízení by mělo proběhnout v měsíci září. Předpokládáme, že od měsíce října bude přijímací řízení ukončeno a 142 dětí bude přijato. Problematiku mateřských školek, to znamená, jaké jsou tam nedostatky, jak bude probíhat výběrové řízení, kolik míst se nám uvolnilo na odkladech a další věci, bychom rádi probírali na veřejné diskuzi, která bude 5.6. od 16 hodin na radnici, a to konkrétně ve Velkém sále.